Dráha 1, závodník Slávie Plzeň, Marek Cingroš. Na dráhu číslo 2 vidíme přicházet velkého bojovníka z plaveckého klubu Nový Čín, Martin Kocián. Na dráhu číslo 3 přichází náhradník Adam Krecl, plavecký klub Česká Lípa. Dráha číslo 4 je určená pro Jakuba Bursu, Bižutery Jablonec. Na dráhu číslo 5 přichází závodník z Lokomotivy Beroun, Tomáš Míko. Na šestou dráhu právě teď přichází závodník z plaveckého klubu Nový Čín. Bílý trikot drží David Koutný. V zelenobílém dresu se zelenou čepičkou a bílým klokanem na sedmé dráze poplave závodník z Bohemky Krištof Horský. A osmá dráha je připravena pro závodníka z USK Praha, Dominika Baška. A na 50 metrech Jakub Bursa, 31-22. A Jakub Bursa letos nejrychlejší na dlouhém bazénu v této disciplíně. 4.49.85 jako jediný 14-letý žák pokořil na dlouhém bazénu hranici 5 minut. Plaval v Ústí nad Labem, kde měl výtečnou formu. A my sledujeme jeho rychlý rozjezd 1.08.17. Jako druhý potom obracel David Koutný v dráze číslo 6 a jako třetí v dráze číslo 5 Tomáš Míka. A je Jakub Bursa, 2.22.22, takový pěkný dvojky tam naskákali při obrátce, znak prsa. Kuba Bursa teď už má velký náskok, ale bude tam pěkný souboj určitě o druhou příčku mezi Davidem Koutným a Tomášem Míkou. 2.28.02 mezi čas Davida a Tomáš 2.30.85.
Tomáš Míka letos na dlouhém bazénu nejlépe plaval v Praze 5.11.34. Co se týká Jana Zástavy, Jan Zástava letos nejlépe plaval 5.19.84 v Plzni na Slovanech a David Koutný letos nejrychleji plaval 5.22.84 v Ostravě na Velké ceně. A Jakub Bursa, který už má 5 titulů z tohoto šampionátu, si zatím mezi časem 3.44.37 podle všeho plave pro svoji 6. zlatou medaili. Tomáš Míka 3.54.15, ten by podle papírových předpokladů si měl doplavat pro stříbro. Teď už ten náskok po prsou je značný. David Koutný 4.03.66. Já si myslím, že o zlato a stříbro už je postaráno, rozhodne spíše se mezi plavci Koutným a Kociánem o bronzové medaily. Adam Krecl jako náhradník. Zatímco plave do poslední stovky, tak je převálcován doslova Jakubem Bursou. Bursa vylepší svůj letošní nejlepší čas, nevylepší. Nicméně 4.51.49, 4.51.49 je 6. zlatá medaile, 6. titul pro Jakuba Bursu z letního šampionátu 14-letého Žacla v Pardubicích. Velká gratulace. Tomáš Míka podle papírových předpokladů splnil roli stříbrného favorita 5.05.69. No a nakonec docela se značným náskokem taky doplaval pro bronzovou medaili David Koutný 5.12.25. Takže já myslím, že pokud nedojde k nějakým diskvalifikacím, tak je to vše jasné. Jakub Bursa zlatá medaile, Tomáš Míka stříbro, no a David Koutný bronzová medaile. Hodně pěkný závod, hodně pěkné výkony. Chlapci jste borci, já před vámi smekám. A pojďte prosím rovnou z vody, Bursa, Míka, Koutný na vyhlášení. První budeme vyhlašovat 400 polový závod Žaček. Я тебе хочу понять, что на мочах.